Co se týká Rokle samotné, tak v tuto chvíli je schváleno v rozpočtu téměř 30 milionů na její revitalizaci. Kdy jsme stále nuceni postupovat podle projektu, který byl schválen v roce 2008, a tento projekt už by si zasloužil aktualizaci. V tuto chvíli prostředky finanční jsou, nicméně třeba peníze z Evropské unie nedorazily v takové výši, jak bylo očekáváno. Pěstební zásahy do porostu jsou poměrně masivní, a proto bychom rádi projednali tuto věc s občany Přilehlých ulic. Jedná se o můžeme říct, tak říkajíc, malé mini referendum, kdybychom chtěli zrealizovat 2-3 veřejné debaty, kde by tyto občany a případně další zájemce jsme pozvali. A jak už během té debaty, kde by se nám podepisovali na podpisové archy, jestli souhlasí nebo nesouhlasí, tak potom i občany, kteří se nedostaví, bychom rádi oslovili, a to pomocí ankety, kdy budou osobně navštíveni a budou si moci vyjádřit, jestli chcou tuto modernizaci Rokle, především té zeleně, která je velmi náročná, realizovat.